Takže lidi, Trmis A já vás zdravím u dalšího videa na Mikrosvátky ve Vovku. Dnes si tedy představíme mikrosvátek s názvem Ungoro Madness. Svátek probíhá od 17. do 19. března a jak již název napovídá, odehrává se v lokaci kráteru Ungoro. Tematika tohoto svátku je taková, že hrdinové Azrotu jsou zaneprázdění odrážením plamené legie a v Ungoru už nepoletuje tolik moc hrdinů, kteří by měli čas udržovat dinosaury na úzdě. A tak se mnoho z těchto dinosaurů z Ungora stalo takovými predátory této lokace. A náš úkol je tedy zaletět do Ungora, tyto predátory zabít a postarat se tak o to, aby se tato situace nemímka kontrole úplně. A samozřejmě, druhý účel tohoto svátku je navnadit hráče na brzy přicházející nový datadisk do Hearthstoneu Journey to Ungoro. A na tomto se mi velice líbí, že můžeme spekulovat nad tím, jaké nové karty se do Hearthstoneu v tomto datadisku vydají protože a víme, že nedávno se odhalovaly karty nějaké nové do Hearthstoneu a mezi nima byla Sherazin, což je právě jeden z bosů v tomto mikrosvátku. Tento svátek je, jak jsem již říkal, o tom, že zabijíte nějaké ty predátory v Ungoru a dohromady je v tomto mikrosvátku 10 bosů, které v Ungoru můžete zabít. Tito bosové se spawnují náhodně na specifických místech na mapě. Velká tématika tohoto svátku je buff s názvem Adaptace. Tento buff je jak pro hráče, tak pro bose, i když e, hráči mají jiné buffy než bosové. Trochu si je tady popíšeme. Hráči můžou buff adaptace získat za pomocí itemu, který se jmenuje Dino Mojo. Tento item pokaždé padá z kteréhokoliv ze zabitých predátorů v Ungoru. Tento item můžete použít pouze na jiného hráče ze stejné frakce jako jste vy. Tím, že tento item použijete, dostanete buff adaptace jak vy, tak hráč, na kterého jste tento item použili. Pokaždé, když dostanete buff adaptace, dostanete jeden ze čtyř náhodných buffů, který se stakuje až pětkrát. Doba trvání buffu je tři dny a pokaždé, když je na vás buff znova aplikován, tak je jeho doba obnovena na tři dny. První buff se jmenuje Sharp Claws, který vám zvýší damage o 3%, když ho tady máte namaxovaný, tak budete mít zvýšený damage o 15%. Druhý buff se jmenuje Bone Carapace, ten zredukuje veškerý damage, který dostáváte o 3%. Znovu může se stakovat až 5 což znamená, že dohromady se vám může damage zredukovat až o 15%. Eee, jenom pozorně, tento buff má pokažený tooltip, což znamená, že vždycky když se podíváte na ten buff, tak vám to řekne 0%. Což ale neplatí, každý stak tohoto buffu vám opravdu zredukuje damage, který dostáváte o 3%. Třetí buff se jmenuje Lightning Speed, ten vám zvýší rychlost pohybu o 3%, na maxu o 15%. A poslední buff se jmenuje Massive, ten vám zvýší velikost vaší postavy, tentokrát ne o 3%, ale o 4%, což znamená, že na pěti stacích bude vaše postava větší o 20%. Maximum staků, které tady můžete mít z těchto čtyř buffů, je 20. Každý další stak, který se vám přidá po 20, vám přidá nový buff, který není vůbec nějak relevantní. Tento se Awesome a podle tu typu dělá to, že vám zvýší vaši skvělost o 10%. U bossů funguje adaptace tak, že pokaždé, když se boss spawnne, tak dostane jednu z šesti náhodných adaptací. První adaptace, kterou bosové můžou dostat, se jmenuje Poisonous Skin. A tento efekt u bosů dělá to, že každé 3 sekundy hráči, kteří jsou 100 yardů od tohoto bose, dostávají určitý počet poškození. Druhý se jmenuje Adrenaline. Ten bossům dává každé 3 sekundy stack, kterým zvyšuje veškerý damage, který dávají o 5%. Stacky u tady toho buffu jsou neomezené, takže pokud uh, bose rychle nezabijete, tak se to může rychle vymknout kontrole. Třetí se jmenuje Heavy Footed, ten dělá to, že když se boss hýbe, tak hráči v jeho blízkosti jsou od něj odhazováni pryč. Čtvrtý se jmenuje Spores, ten dělá to, že boss každých 5 sekund do vzduchu okolo sebe vyšle takovou baráž jedovatých blobů, které po chvíli přistanou na zem. Když jsou hráči na místě, kde blob dopadne, tak dostanou určitý počet poškození. Pátý se jmenuje Caustic Blood, ten dělá to, že boss každé 3 sekundy vykrvácí kaluž takové žíravé krve. Když hráči v této kaluži stojí, tak dostávají určitý počet poškození. Šestá a poslední adaptace se jmenuje Chronometric Instability. Tato adaptace je velice nepříjemná a dělá to, že když boss vykástí nějaký spell, tak se tento spell po chvíli vykástí znovu. Čili když vykástí nějaký spell, tak ho víceméně vykástí dvakrát. To může být obrovsky, obrovsky nebezpečné. To je všechno, co se týče adaptací a teď si můžeme jít představit jednotlivé bose. První a dle mého nejotravnější bos ze všech se jmenuje Clutch Mother Zavis. Na tomto bosovi si krásně můžeme představit tématiku tohoto svátku, tu vlastně jeho adaptaci k tomu, jak se stala predátorkou. Protože v Ungoru se vyskytuje stejnojmená mobka, je to vlastně ta stejná Zaves, ale předtím, než se stala predátorkou. Tento boss má jednu velice, velice otravnou mechaniku, která je vlastně důvodem toho, proč tady toho bose tak nenávidím. Dělá to, že na toho, na koho útočí, periodicky aplikuje jed, který v blízkosti zasažené osoby po vypršení spolne takového obrovského červa. A tyto červové jsou právě důvodem mé nenávisti vůči tomuto bosovi. Mají otravnou, ale otravnou abilitu a ta je taková, že se zaměří vždycky na jednoho hráče a častokrát tady tohoto hráče mění, takže někdy prostě jsou zaměření na někoho, kdo vedle vás, ale z ničeho nic se znovu zaměří na vás. A jakmile jsou na vás zaměření, tak se blíží e, k vaší postavě a jakmile vaší postavy dosáhnou tak jste mrtví. Ten červ vás začne žrát a instantně vás zabije. Jako by tahle šerně otravná abilita nestačila, tyto bosové jsou ještě příšerně zabugovaní. Když se na vás totiž zaměří a můžou se na vás zaměřit i když na ně neutočíte, i když jste jenom v blízkosti, tak prostě jste potenciálním cílem. A jakmile jste označení, tak vaše postava vstoupí do kombatu. Což vám znemožní strašnou spoustu věcí, jako například nasednout na monta, nebo se najíst, nebo tak podobně. Nejhorší na tom je, že v kombatu se trváte, dokud vaše postava neumře, nebo ten červ, který se na vás zaměřil, neumře sám. Protože i když zabijete Clutch Mother Zavis, tak se tito červy nedisponou, prostě tam zůstanou a začnou jenom tak náhodně uh, se zaměřovat na náhodné hráče, kteří jsou poblíž. A jestli si myslíte, že všechny tyto červy prostě jednoduše pozabijete, tak se šredně mílíte, jelikož tito červy jsou tam většinou v počtu tak pěti. Přičemž každý z nich má 200 milionů životů. Druhý boss se jmenuje Giant Finn, u toho nic zvláštního, ten je takový prostě přerostlý mudlok, ale e, trpí stejnou chybou jako Zavis a sice, že se u něj jednoduše seknete v kombatu. Má totiž okolo sebe takové malé mudloky, které když nepozabijete všechny, tak prostě zůstanete v kombatu, e, protože náhodně na hráče poblíž hážou oštěpy. Abilita, kterou má Giant Finn takovou zvláštní, je takový výboj energie, který periodicky vysílá e, do jeho okolí ale e, tento výboj energie se dá přeskočit, když to dobře načasujete, čímž vlastně vám tato abilita nedá žádný damage. Třetí boss se jmenuje Sunkeeper Cruises, ten má tři takové zvláštní ability. Jedna z nich je, že střílí na náhodné cíle před sebou, ta není až tak úplně ohrožující. Druhá abilita, kterou má, je, že občas vyšle na hráče kolem sebe takový žár slunce, který jim dá neúplně velké poškození, ale přece jenom nějaký damage to dává. A ta nejhorší abilita, která by vás potenciálně mohla zabít, je, že Croesus občas tak na sekundu zapálí zem ve obrovské vzdálenosti okolo něj. Další boss se jmenuje Queen Zavra, což je vlastně královna raptorů v Ungoru a u tady toho bose se mi velice líbí její mechanika. Její hlavní abilita je taková, že občas si přivolá své malé raptory na pomoc. Udělá toto, to, že vyšle vlny raptorů jednu před sebou, která jde směrem k ní, jednu nalevo od sebe, která jde doprava a jednu, která míří zprava do leva. Tito raptoři tady fungují jako taková zeď, která se blíží k vám a když se dotknete některého z těchto raptorů, tak instantně umřete. Ale tito raptoři vždy mezi sebou mývají nějaké škvíry, eh, skrz které můžete bezpečně projít. Další boss se jmenuje Tyrantus, to je takový velký T-Rex přerostlý, který je vlastně hlavní tváří tady toho mikrosvátku, můžete ho vidět na většině obrázků týkající se tohoto mikrosvátku, ale mechanicky myslím není nějak zvláštní, ani pořádně nevím, co dělá jeho abilita, vím, že občas zařvená hráče před ním, ale já jsem si nevšiml, že by to vůbec dávalo nějaký dimič. Takže myslím, že tento boss je v celku bez problému. Další boss se jmenuje Akaridal a ten dělá to, že v úvzovkách vypouští dinosaury do svobody. Je to jeden z těch hektických bosů a když proti němu bojujete, tak vždycky kolem něj běhá strašně na spousta dinosaurů a vy vlastně ani pořádně nevíte, co se vůbec děje. Scrox je jméno dalšího bose a to je takový obrovský pterodaktyl a ten dělá to, že občas prostě uh, odletí dál od hráčů a jakmile přistane na nějaké místo, tak začne vydávat takový skřek, který všem hráčům okolo dává dimič. Není to nějak moc ohrožující boss, nedává nějak moc velké množství poškození a já si myslím, že je docela v pohodě. Další bos se jmenuje Tar Tyrant a tento boss Dává obrovský damage, když vás zasáhne, myslím, že mě zasahoval na, prostě na jednu ránu, ale jeho hlavní mechanika je taková, že vlastně v jeho blízkosti se sponují takové bloby, které, když se k němu dostanou úplně, tak ho vyléčí za obrovské, ale obrovské množství. Takže vaším úkolem je to, že tyto bloby musíte zničit dříve, než se k němu stihnou dostat. Další boss se jmenuje Sherezin, to je taková přerostlá kitka a její hlavní mechanika je taková, že si párkrát v průběhu boje zaleze do země, přičemž v zemi je imunní vůči veškerému poškození. Zatímco je v zemi, tak třikrát vykástí takový spell, kterým vybuchne vlastně a tento spell dává masivní damage hráčům, kteří nejsou schovaní za jednou ze tří kitek, které se spolnou, když vleze do země. Takže jakmile Sherazin vleze do země, tak se běžte schovat za jednu z těch tří kitek. A tento spev vám nedá žádný demič. Štrozen čeká vykástit tuto explozi a pak zase vyleze zpět na povrch. Desátý a poslední boss se jmenuje The Danga, a to je možná jeden z mých nejoblíbenějších bossů z tady toho mikroeventu. Ne kvůli mechanikám, mechanika má poměrně nudné ale je mým velice oblíbeným bosem z důvodu příběhu. Dadanga je totiž NPC, které v Ungoru existovalo před kataklizmem. Je to kodo ženského pohlaví a ti z vás, kteří jste hráli před kataklizmem, si ho určitě pamatujete. Je to totiž velice oblíbené NPC v questování v Ungoru. Dávalo vám quest, který se jmenovalo The Danga is Hungry a v tomto questu se pro The museli sbírat uh, Blood Petal Sprouty, což bylo takové jídlo, které The měla velice ráda. Uh, myslím, že jste jich museli nazbírat 15 nebo tak nějak, ale bohužel se stalo to, že The Dunga kataklizm nepřežila. Uh, ano, je to tak, The po kataklizmu zemřela a nyní, když zajdete na to místo, kde jste předtím u ní dělali quest, tak e, můžete u jejího hrobečku vzít nový quest, který po vás bude chtít, ať ji donesete k tomu hrobu e, 10 Blood Petal Sproutu. A tohle je vlastně způsob Blizzardu, jak nám tady toto milované MPC znovu připomenout a taky ho tímto mikrosvátkem na věky zvětšnit. Co se týče encounteru jako takového, Dedanga není vůbec těžký boss, má dvě hlavní ability a sice takový charge, že se prostě naramuje na nějakého hráče, že na něj naběhne a druhý, že začne prostě okolo se vdupat a toto dupání by měl dávat damage, ale nedává nějak moc velký damage, takže Dedanga je taky v celku jednoduchý boss. Ještě pro vás mám jednu poslední radu, když už jste v Ungoru, tak se můžete trochu poohlédnout a možná i získat takového malého battle peta, který se jmenuje Ravasol Hatchling a je to takový malý rostomilý raptor. Tyto raptory můžete obdržet z hnízd, které se sponují poblíž lokace Queen Zavry. Někdy se může stát to, že tyto hnízda se nachází pod hustou trávou, ve které byste je na první pohled nemuseli vidět. Takže vám doporučuji, ať se radši podíváte dvakrát, protože já si myslím, že tento Battle Pet stojí za to. A to je opravdu všechno k tomuto mikrosvátku. Tento mikrosvátek hodnotím obrovsky pozitivně, velice se mi líbí opět to, že se vracíme do starého světa, do Ungora, kde jsem tolik moc lidí neviděl ani nepamatuju. Myslím si, že to ocení jak PVEčkaři kvůli poměrně těžkým mechanikám bosů, tak i PVEčkaři kvůli té rivalitě mezi hordou a aliancí, toho, že prostě horda nechce nechat alianci zabít určitého bose a opačně. Taky se mi velice líbí, že samozřejmě tento mikrosvátek je uh, přizpůsoben levelu vaší postavy, takže vlastně můžete dělat uh, tento mikrosvátek teoreticky s jakoukoliv postavou. Dokonce se v tomto mikrosvátku dá i docela dobře expit postavy. Uh, svého druida jsem si expil asi na 107 uh, a za každého bose jsem dostával 15 000 až 25 000 expů, což je poměrně slušné. Samozřejmě tento mikrosvátek má i nějaké nevýhody, které věřím, že se do příštího roku spraví. Například se mi nelíbí Některých bosů, jako je Zaves anebo Giant Fin, s tím, jak jste seklí v kombatu. Anebo například, jak daleko musíte s vaším duchem chodit zpět k vaší mrtvole kvůli tomu, jak jsou daleko umístěny hřbitovy na této mapě. Ale na druhou stranu si myslím, že to prostě s tímto svátkem souvisí, že tento svátek je fajn, že není úplně jednoduchý, a že si občas musíte i počkat, než se zase oživíte tím, jak daleko musíte někam chodit. Na druhou stranu to je, co většina lidí od Vovka v poslední době chce, aby bylo zase opět trochu těžší, jak to bývalo ve starých časech. Rofám, že se vám toto video líbilo, že oceníte tento mikrosvátek. Poměrně je to prostě skvělé. Mikrosvátky, jak jistě víte, miluju. A pokud se vám toto video líbilo, prosím, dejte mu like. Pokud se vám nelíbilo, dejte mu dislike. Pokud máte nějaké názory má videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím, zanechte mi je v sekci komentářů. A pokud chcete co nejdříve vědět o tom, kdy vydám nové video, dejte mi odběr. Do dalšího videa. Ahoj.